Daně? Víme jak na ně. Daňová kancelář Tomáš Goláň. www.golan.cz. Vsetínský sportovec Jan Talaš se před několika dny vrátil na Valašsko z Austrálie, kde se zúčastnil v závěru měsíce srpna běžkařského maratonu s názvem Kangaroo Hopet 2011. Je to vlastně kolkaní skok přeloženo a běželo se to v horách v Falkirku. V Falkirku bylo to 250 km od vlastně letiště Melbourne. Dohromady se tohoto maratonského závodu zúčastnila asi tisícovka běžkařů, kteří byli rozděleni do několika věkových kategorií. Trať byla velmi dobrá, mělo tam minus 7 stupňů byla, poměrně tvrdá, rychlá, ale odpoledne to trošku povalovalo, přes poledne byl takový firm. Jo, čili velice pěkně to bylo připravené a oni se snažili to udělat co nejlépe. Akorát chtěli udělat 42 kilometrů, co bylo tady napsané i naplánované, ale to se nepodařilo. Udělali jenom 30 kilometrů, čili běželi se tři kolečka po 10 kilometrech. Janu Talašovi se díky absolvování tohoto podniku splnil jeden velký sen, a to zaběhnout všechny běžkařské maratony na světě. Jmenuje se to Global. Global, že vlastně jsou to všechny maratony v každé jiné zemi, kde se to běží, je to asi 14 maratonů, které jsou vypsané každým rokem a začíná právě v té Austrálii o půl roku dřív, jo? Čili tento rok vlastně 2011 se počítá roku do 2012 už. Celkově tento maraton vyhrál zástupce České republiky Petr Novák v kategorii do 30 let. Jan Talaš dojel ve své věkové kategorii do 65 let na 18. místě s časem 2 hodin a 42 minut.